dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. Je přirozeností snad každého člověka, zejména mužů, být připraveni chránit sebe, své blízké, své manželky, děti nebo své rodiče. Cílem připravy vojáků aktivních záloh, aby byli plnohodnotnou součástí armády České republiky a byli schopni plnit veškeré úkoly, tak jako regulérní armáda. Náborový podcast Armády České republiky Do armády. Dobrý den, v dnešním podcastu je mým hostem plukovník generálního štábu inženýr Alois Matýska, ředitel Krajského vojenského velitelství Brno. S panem plukovníkem si budeme povídat obrané povinnosti. Pane plukovníku, aktuálně se vlivem ruské agrese na Ukrajině dost často vyslovuje otázka brané povinnosti. Mě by zajímalo, kde a v čem je u nás v České republice zakotvena. Museli bychom narukovat? Dobrý den, u nás v České republice je braná povinnost zakotvena v braném zákoně 585, který je z roku 2004 a nabil účinnosti dnem 1.1.2005. Cílem toho braného zákona je zabezpečit a zajistit obranu České republiky v případě stavu ohrožení státu nebo válečného stavu. Co pro občana, předpokládám, hlavně muže, znamená? Braná povinnost. Braná povinnost znamená povinnost občana České republiky a mluvíme o občanovi, to znamená muž i žena. Plnit úkoly Ozbrojených sil České republiky zahrnuje povinnost občana podrobit se odvodnímu řízení a vykonávat vojenskou činnou službu a plnit případně další povinnosti stanovené tímto braným zákonem. Kdy a jak vzniká braná povinnost? Braná povinnost vzniká dnem, kdy občan České republiky dosáhne 18 let věku, anebo kdy se stane občanem České republiky a končí dosažením 60 let věku, případně okamžikem, kdy občan České republiky pozbyde státní občanství. Za jakých okolností se uplatňuje ta braná povinnost? Co se musí stát? Aby stát mohl tu branou povinnost začít uplatňovat. V současnosti nebo v současné době v míru se výkon brané povinnosti realizuje na bázi dobrovolnosti a vojenskou činnou službu mimo stav ohrožení státu anebo mimo válečný stav. Je to služba vojáka z povolání ve služebním poměru podle zákona o vojácích z povolání. A v tom druhém případě je to zastavu stavu ohrožení státu nebo válečného stavu je vojenskou činnou službou mimořádná služba. Pane plukovníku, co je to dobrovolné převzetí brané povinnosti a jak se realizuje? Každý občan České republiky, muž i žena ve věku 18 let a starší, může dobrovolně v míru převzít výkon brané povinnosti, pokud chce být vojákem z povolání nebo chce se aktivně připravovat na obranu státu jako aktivní záloha a nebo absolvovat vojenský výcvik formou vojenského cvičení. Takže to je, co se týče dobrovolníků, ale jak už jsme zmínili, zákon obrané povinnosti může ve stavu ohrožení státu, případně ve válečném stavu občanovi vlastně nařídit tou branou povinnost a mě by zajímalo, jestli občan může odmítnout ano, stát může občanovi nařídit mimořádnou službu. Ode dne účinnosti vyhlášky o stavu ohrožení státu nebo válečného stavu je voják z povolání nebo na vojenském cvičení, který vykonává službu tímto aktem, zařazen do mimořádné služby a občan, to znamená voják v záloze, odveden může vykonávat mimořádnou službu která mu je stanovena zákonem Občan tuto službu může odmítnout a zákon stanovuje přesně důvody, za kterých může tuto službu odmítnout. Jedná se zejména o důvody svědomí nebo náboženského vyznání a definuje podmínky a stanovuje způsob, jakým občan může odmítnout tuto povinnost, ale vztahuje se na něho jiná povinnost, dejme tomu pracovní, v souladu s tímto braným zákonem. Navíc v tomto zákoně jsou uvedené a striktně stanovené povolání, kteří občané můžou odmítnout tuto mimořádnou službu. Jedná se zejména o příslušníky ministerstva vnitra, ministerstva vnitra a ministerstva spravedlnosti s tím, že tyto lidé jsou bezprostředně nutní pro zachování chodu státu jako organizace. Můžeme zmínit nějaká další povolání, kterých se může týkat výjimka? Můžeme, ten okruh je v celku široký, o sproštění rozhoduje krajské vojenské velitelství, není na to právní nárok, ale do té kategorie patří občaní České republiky, kteří jsou nezbytně nutní pro zabezpečení například kanceláře poslanecké sněmovny, kanceláře senátu, kanceláře prezidenta republiky, soudů, státních zastupitelství, bezpečnostních sborů, spravodajských služeb České republiky, pracovníci České národní banky, poskytovatele zdravotnické a záchranné služby, subjekty hospodářské mobilizace, státních podniků, prvků kritické infrastruktury, organizačních složek státu a příspěvkových organizací, jejich zakladatelem nebo zřizovatelem je ministerstvo, nebo příslušníci, jak jsem již uvedl, ministerstva vnitra nebo ministerstva spravedlnosti, právnické a fyzické osoby, které převzali závazek k konzulárnímu úřadu České republiky v zahraničí a další státní orgány a organizace, územní samozprávní celky a tak dále. Ten rozsah těch povolání je v celku, v celku široký. Takže když nějaký občan, který je v této profesi, nebo v některé z těchto profesí, které jste výjmenoval, odmítne vykonávat mimořádnou službu, tak dá se říct, že má šanci, že vlastně zůstane ve svém povolání? Zůstane ve svém povolání a bude zabezpečovat chod státu jako takového. Pane Plukovníku, jaký je rozdíl mezi výkonem mimořádné služby za stavu ohrožení státu a válečného stavu u vojáka z povolání a vojáka v záloze? Voják z povolání i voják aktivní zálohy je pro plnění úkolu armády připraven. Voják v záloze se teprve bude připravovat. To znamená, že vojáci z povolání a vojáci aktivních záloh okamžikem vyhlášení stavu ohrožení státu nebo válečného stavu zahajují mimořádnou službu a vojáci v záloze jsou odvedeni a povoláni a začnou se teprve na obranu státu připravovat. To znamená, bude pro ně připraven výcvik, budou vystrojeni, vybaveni, zařazeni k jednotkám podle předurčení a zahají teprve výcvik. Pane plukovníku, odradila válka na Ukrajině občany od dobrovolného převzetí výkonu brané povinnosti, nebo je stále zájem o aktivní zálohy a podobně? Můžeme říct, že skutečnost, že dnem vyhlášení stavu ohrožení státu nebo válečného stavu vojáci z povolání nebo vojáci v aktivní záloze vykonávají mimořádnou službu, Okamžitě, tak několik zájemců to přece jenom odradilo, protože strach z toho okamžitého nasazení u té veřejnosti převládá. Nicméně válka na Ukrajině zároveň i zvýšila zájem o službu v aktivních zálohách nebo o službu na dobrovolném vojenském cvičení a boom v měsících únor a březen nám jasně ukázal připravenost občanů České republiky se podrobit výcviku a být připraveni bránit Českou republiku. Předpokládám, že vy jste přesvědčen o tom, že v souvislosti se současnou bezpečnostní situací v Evropě je lepší být připraven. Ano, připraven a vycvičen a být schopen plnit úkoly obrany státu je rozhodně lepší, než nepřipraven, nevycvičen a začít tento problém řešit teprve v okamžiku, kdy dojde k ohrožení. I spousta útvarů armády České republiky má moto: Kdo je připraven, není překvapen nebo podšetří krev, takže jednoznačně my zastáváme názor, být připraven a nebýt zaskočen. Jsme svědky dnes a denně ve vzdělovacích prostředcích, co se může stát, když jsou vojáci povolání, vybavení a bezprostředně nasazení, jaké to může způsobit komplikace a jaká je tam pro ně hrozba a nebezpečí ohrožení zdraví nebo životu. Já tedy upřímně řečeno za sebe ve světle těch informací, které jste zmínil, mně by se tedy nechtělo <laughs> takto tak to být mobilizován. Může se to stát i běžnému občanovi České republiky, že bude takto vržen do chstánu válečné mašinerie. Já nemůžu předvídat, jestli se to může stát i u nás, našemu občanovi, nicméně je přirozeností snad každého člověka, zejména můžu být připraveni chránit sebe, své blízké, své manželky, děti nebo své rodiče a je to přirozenost a tito naši blízci se na nás obrací s důvěrou, že tuhle službu jim poskytneme a být připraven bránit Českou republiku je jenom širší záběr této naší povinnosti a této naší schopnosti se na to připravit. Tak, jak si chráníme vlastní životy a zdraví, tak, jak si chráníme vlastní majetek, tak jak firmy si chrání firmy, chránit stát je jenom vyšší celek a vyšší schopnost být připraveni a připravovat se a být na to vybaveni a vědět, co máme dělat. Mně to připadá přirozené a já jsem jednoznačně pro být připraven. Co tedy může občan udělat pro to, aby byl připraven? Občan pochopitelně může vstoupit do aktivní zálohy a pro ten vstup do té aktivní zálohy musí splnit podmínky, které jsou stanoveny zákonem. To znamená, měl by splnit zdravotní podmínky, které jsou stanoveny vyhláškou pro vstup do armády, měl by být tím pádem zdravotně způsobilý k výkonu vojenské činné služby, musí být trestně bezúhoný a pak tam jsou další podmínky, které by měl splnit. O schopnosti nebo o jeho schopnosti vykonávat vojenskou činnou službu rozhoduje ředitel krajského vojenského velitelství a ten rozhoduje na základě lékařského posudku o zdravotní způsobilosti k vojenské činné službě a na základě výpisu z rejstříku trestů. Probíhá to formou správního řízení a vydává rozhodnutí o schopnosti občana vykonávat vojenskou činnou službu. A vydává ho v rámci odvodního řízení, které proběhne formou toho správního řízení. Tímto úředním aktem se občan dostane do informačního systému, který eviduje všechny vojenské zálohy od 18 až do zániku brané povinnosti, to znamená do 60 let, a je v evidenci. Pokud si to rozmyslí a nevstoupí do aktivních záloh nebo neabsolvuje dobrovolné vojenské cvičení, nadále zůstává v evidenci jako voják v záloze, přestože mu nevznikne služební poměr nebo nevstoupí do řad aktivních záložáků. Do armády. Podcast Armády České republiky. Jaké jsou jednotky aktivní zálohy? Dá se říct, že jsou, abych tak řekl, všeobecné, nebo jsou i nějakým způsobem specializované? To je správná otázka, protože jednotky aktivních záloh se nějakým způsobem vyvíjí a reagují na zájem jednak občanů České republiky vstoupit do aktivní zálohy a jednak reagují na potřebu ozbrojených sil. To znamená, já bych ty kategorie jednotek aktivních záloh rozdělil na tři druhy. Tím základním druhem jednotky aktivních záloh jsou roty aktivních záloh při krajských vojenských velitelstvích kterých je 14. Ta rota je určena k plnění úkolů na teritoriu, jedná se o teritoriální jednotku a plní úkoly směrem k posílení policie České republiky, k posílení integrovaného záchraného systému. Plní úkoly obrany a ochrany objektů kritické infrastruktury na teritoriu kraje, případně se podílí na zabezpečení podpory jednotek, které plní úkol v tom kraji nebo se přesouvají přes území toho jednotlivého kraje a další úkoly na teritoriu. To jsou teritoriální jednotky roty aktivních záloh při krajských vojenských velitelství. Druhou skupinou jednotek aktivních záloh jsou jednotky, které jsou vytvářeny u vojenských útvarů, které jsou předurčeny pro doplňování regulérních vojáků, regulérních jednotek, vojáků aktivních záloh v případě potřeby. S těmito jednotkami můžou absolvovat i operační nasazení, probíhá s nimi společný výcvik a plní úkoly stejně, tak jako útvar, u kterého ta jednotka vznikla. Ať jsou to ženýní jednotky a chemické jednotky, tam ta specializace u těch vojáků aktivních záloh jednoznačně směřuje k tomu, k čemu je ten útvar určen. V poslední době se vytváří i místa pro specialisty nebo pro manažery, kteří mají schopnost, která lze využít farmádě a kterou oni nabízí. Jedná se o specialisty třeba IT nebo pro kybernetickou ochranu, nebo zdravotníky, nebo piloty, nebo techniky, kde oni nabízí tuhle schopnost formou aktivní zálohy a pro tyto odbornosti se vytváří stváří jednotky nebo místa tak, aby ta jejich schopnost byla využitelná pro potřeby ozbrojených sil a jsou zváni i na cvičení, kde tyto svoje schopnosti můžou uplatnit a jsou využívány armádou. Jak často cvičí ty aktivní zálohy, ať už všeobecné nebo tyto speciální jednotky, které jste zmínil? Průběh služby vojáků aktivních záloh řeší zákon 45 z roku 2016 a délka toho vojenského cvičení je 7 až 40 dní, takže pro vojáka aktivní zálohy minimální doba, kterou musí odcvičit během kalendářního roku, je 7 dní. Samozřejmě na jednotlivé druhy a typy cvičení se zpracovává plán, my ho nazýváme grafický plán vojenských cvičení, kde s dostatečným předstihem naplánujeme tyto cvičení a těmto vojákům sdělíme termíny cvičení, rozsah cvičení, tak, aby uspůsobili svůj civilní život těmto potřebám armády a termínům těchto cvičení. Co když se nepodaří záložákovi skloubit civilní povinnosti s tímto vaším plánem? Je nějak postižen, musí nastoupit nebo nemusí nastoupit na cvičení? Tyto případy se samozřejmě vstávají, že přestože máme plán a přestože zaměstnavatel i voják aktivní zálohy dopředu ví, kdy, kdy to cvičení bude, můžou nastat problémy, které mu znemožní účast na tomto vojenském cvičení Voják aktivní zálohy na toto vojenské cvičení je povolána povolávacím rozkazem, který se mu doručuje minimálně 30 dní před tím vojenským cvičením. A on se může omluvit z toho vojenského cvičení buď z důvodu pracovních, kdy ho zaměstnavatel neuvolní, protože jsou nějaké nepředvídané záležitosti, nebo mu to neumožní zdravotní stav, anebo jeho osobní život, kdy kdy se musí starat o nemocné, příbuzné a tak dále. Takže může se z toho omluvit. nejsou tam postihy jedna to stanovená forma a stanovené důvody, za kterých se nemusí cvičení účastnit a nejsou tam postihy. Prověřuje ty důvody armáda České republiky, Tyto důvody jsou na základě vzájemné důvěry a armáda nepředpokládá, že by voják aktivní záloh v tomto důvodu nějakým způsobem si vymýšlel nebo lhal, protože tak jak jsem uvedl už předtím, musí odcvičit 7 až 40 dní během toho roku tak, aby dostal benefit, který mu armáda slibuje. Takže i jeho vlastním zájmem je účastnit se části těch cvičení nebo všech cvičení, minimálně však 7 dní v roce. Jsou nějaké benefity, které se týkají služby v jednotce aktivní zálohy? Tak benefitů je celá řada. Jednak jsou to benefity pro. Vojáky aktivních záloh a jsou to benefity i pro zaměstnavatele, kteří tyto vojáky uvolňují na vojenská cvičení, takže tam se jedná o kompenzace za vojáka, který se bude účastnit těchto vojenských cvičení. A u vojáků aktivních záloh jsou to potom finanční benefity, které se odvíjí od jejich hodnosti, od délky cvičení a od délky služby v aktivní záloze. Jaké jsou další benefity služby v jednoce aktivní zálohy, krom tedy finančních pro záložáka a nebo co se týče kompenzací pro firmy, které záložáky zaměstnávají? Mm -hmm. Pro firmy, kromě finančních náležitostí, které dostávají za uvolnění vojáka aktivních záloh na cvičení, tak se s nimi pravidelně setkává náčelník generálního štábu, který jim předává své ocenění a oceňuje to, že uvolňují tyto vojáky z aktivní zálohy na cvičení. My si toho svým způsobem nesmírně ceníme, že tuhle možnost mají, protože ne všichni zaměstnavatelé vnímají, že voják aktivní zálohy se připravuje na obranu České republiky. Jsou zaměstnavatele, pro které je to problém a kteří nevychází vstříc, takže i nehmotně je náčelník generálního štábu ty firmy oceňuje nějakým způsobem. Co se týče vojáků aktivních záloh, tak mají stejné benefity jako vojáci z povolání, to znamená, můžou využívat benefitu vojenských poskytovatelů zdravotnických služeb nebo můžou využívat benefitu vojenské zdravotní pojišťovny, která dává benefity válečným veteránům nebo vojákům z povlání, takže se to teďka nově vztahuje i na vojáky v aktivní záloze. Nicméně konkrétně statutární město Brno letos jednorázově ocenilo všechny vojáky aktivní zálohy, kteří jsou nebo kteří mají Trvalé bydliště v městě Brně a cestou krajského vojenského velitelství Brno jim zaslalo poukázky na služby v wellness centru a drobnou nějakou pozornost. Takže i firmy, i statutární město nebo obce si váží služby aktivních záloh a dokážou to ocenit. Pane plukovníku, mluvil jste o tom, že aktivní zálohy cvičí i s profesionálními jednotkami. Jsou i nasazení při mimořádných událostech s těmito profesionály. Ano, i v dnešní době dochází k nasazení vojáků aktivních záloh při střežení hranice mezi Českou a Slovenskou republikou v rámci operace migrace, kdy vojáci aktivních záloh jsou nasazení ve prospěch policie České republiky a plní úkoly vojáka, pomlčka policisty při plnění těchto mimořádných opatření. V minulosti byly nasazeni i v době Opatření souvisejících s COVID-19, kdy se podíleli na plnění úkolů v souvislosti s očkovacími centry, a i to jejich nasazení je buď samostatné, anebo společně s organickými jednotkami, tak jak jsou cvičení a připravování. A může být příslušník aktivních záloh nasazen i v zahraničí? Ano, i tyto případy se stávají a je to cílem přípravy vojáků aktivních záloh, aby byli plnohodnotnou součástí armády České republiky a byli schopni plnit veškeré úkoly, tak jako regulérní armáda. A v dnešní době jsou nasazeni na Slovensku v rámci battlegrupu, který tam Česká republika vyslala. Takže jsou součástí mezinárodních dohod, dá se říct. Ano, jsou v mezinárodním prostředí, jsou tam s vlastní jednotkou a podílí se na plnění úkolů, tak jak jsou stanoveny pro armádu České republiky, jako regulérní vojáci. Když by se někdo z aktivních záložníků chtěl stát profesionálním vojákem, má výhodu? má samozřejmě několik výhod, jednak absolvoval kurz základní přípravy, je prověřen, má splněny veškeré podmínky, které armáda pro vstup vyžaduje a zná prostředí a co je na něm to nejcennější, má motivaci. Má motivaci do armády vstoupit, a pro nás je to nejcennějším člověkem, který ví, do čeho jde, zná prostředí a nestává se, že by si to v nějakém krátkém časovém horizontu rozmyslel a chtěl vystoupit. Je to člověk, který to prostředí vnímá, chce tu práci dělat a není překvapen ani zaskočen tím, s čím se setká potom při službě jako voják z povolání. Může si i vybrat nějakou specializaci, byť třeba to není jeho povoláním, ale má to přání a chtěl by být cvičen v nějaké specializaci. V tomto případě se musí splnit požadavky armády České republiky a jeho přání se musí naplnit. Nemůže si vybírat to, co chce dělat nebo nechce. Musí tam být jednoznačně potřeba ozbrojených sil na tu specializaci a nebo na to místo, kde zrovna tohoto vojáka potřebují. To znamená voják aktivní zálohy si nemůže určit místo, kde bude sloužit, na které pozici to bude, ale jednoznačně se tam musí respektovat potřeba ozbrojených sil. Takže když se vrátíme k zákonu obrané povinnosti, co mám já konkrétně udělat, abych se co nejlépe připravil na mimořádnou službu? Já jsem rád, že máme dalšího zájemce o službu v aktivní záloze, takže cesta je vstup do aktivní zálohy. Znamená to teda podívat se na stránky armády České republiky, jakým způsobem se tento proces zahajuje, kde se zahajuje, navštívit rekrutační středisko, kde jsou odborníci a specialisté, kteří vás provedou a celým odvodním řízením pomůžou vám zpracovat veškeré podklady, žádosti, objednají vám lékařskou prohlídku a vygenerují výpis z rejstříku trestů a připraví veškeré materiály pro Správní řízení, kdy ředitel krajského velitelství rozhodne o dobrovolném převzetí brané povinnosti, předtím samozřejmě rozhodne o schopnosti vykonávat vojenskou činnou službu. O brané povinnosti jsme si dnes povídali s plukovníkem generálního štábu, inženýrem Aloisem Matýskou, ředitelem krajského vojenského velitelství v Brně. Děkuji vám. Já taky děkuji. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.